Podpora města Otrokovice súdánské vesničce Wad Ben Naga nabývá konkrétní podoby. Byla dokončena filtrační stanice pro pitnou vodu a chystá se částečná rekonstrukce tamní školy. Asi 3000 obyvatel si tak užívá komfortu mít uprostřed vesnice zdroj pitné vody, kterou už nemusí nosit ručně z řeky Nil. Za tyto peníze doktor Onderka, který je garantem jak kdyby utracení a proplacení těchto peněz, tak zajistil dobudování a vlastně vybudování vodovodu z řeky Nil směrem do vesničky Wad Ben Naga přibližně 2 kilometry a místní lidé dobudovali tento vodovod, takže vlastní prací budovali a peníze města Otrokovice byly použity na úhradu materiálu pro tento vodovod a vesnička o 2000 obyvatelích je nyní napojena na zdroj v podstatě pitné vody, což do té doby v Sudánu je docela unikum. Takže peníze nás všech Otrokovianů pomohly velmi dobré věci. Letošním roce jsme z těchto peněz chtěli financovat čistírnu, čističku vody pro tento vodovod, tak aby ta voda byla ještě kvalitnější. A část peněz bude použito taky na to, aby jsme udělali pro základní školství nebo pro tu školu, kterou v vesničce Wad Ben Naga mají, aby jsme udělali příjemné podmínky pro ty děti, protože oni tam dneska sedí v podstatě na písku a píšou si na dřevěné destičky inkoustem a pak to těžce nožíkem mažou. Tak jsme chtěli, aby měli židle a stoly na sezení, aby měli lavice a aby měli taky tabuly a křídy, tak jak je to běžné u nás v Evropě. Výrazné ochlazení s teplotami pod bodem mrazu umožnilo počátkem týdne uvést do provozu venkovní kluziště u městské haly na Baťově. Na místě parkoviště pro návštěvníky koupaliště se tak každou zimu mohou radovat děti z bruslení. Možnost dovádění na ledě využívá nejen veřejnost, ale i například školáci v rámci tělesné výchovy. Konec týdne sice přinesl opět mírné oteplení, takže led je příliš měkký, ale předpověď slibuje opět ochlazení. A tak díky novému asfaltovému povrchu, který město dokončilo na podzim loňského roku, děti nemusí na nastříkání kluziště dlouho čekat. Zatímco dříve trvalo vytvoření kvalitního ledu kvůli škvárovému podloží až 3 dny, dnes je kluziště nastříkáno během 1 dne. Kluziště je přístupné veřejnosti, která jej může využít bez jakéhokoliv poplatku. Novinku pro imobilní spoluobčany připravili pracovníci ve sportovním areálu Baťov. V tamním wellness centru nyní mohou relaxovat i lidé, kteří jsou například upoutáni na invalidní vozík. Díky modernímu zařízení se totiž pohodlně dostanou do masážní vany i zpět na vozík. Nainstalovali nové imobilní zařízení pro seniory, aby se nám líp tahalo lidi z vany ven. Zájem určitě je, hlavně k nám chodí klienti v seniorském věku, takže zájem je. Můžeme nabídnout jak už masáže, klasické masáže, baňkové masáže, lymfatickou masáž, dále hydromasážní vany pro 4 lidi, potom výřivky pro 5 až 3 lidi a saunu. Provozní doba je od pondělí do soboty, v sobotu máme otevřeno od 15 do 21 hodin, ve středu a v pátek od 10 hodin do 21 hodin a pondělí, úterý, čtvrtek od 12 hodin do 21 hodin. Pokud by měl někdo zájem navštívit wellness centrum mimo běžnou provozní dobu, je to možné? Určitě je to možné, domluvíme se po telefonu. Po delší době se v Otrokovické besedě představí soubor slováckého divadla z Uherského Hradiště.
Z oblíbené divadelní hry Nájemníci se lidé mohou těšit sice až za necelé 3 týdny, ale už nyní jsou vstupenky v předprodeji středem velkého zájmu. Je to součást divadelního představení našeho cyklu, ať je divadlo, a chtěl bych říci, že se nám podařilo, podařil se nám skvělý kup, protože budeme tady mít komedii, bláznivou komedii Nájemníci Michaela Cooneyho, což je syn Ray Cooneyho, autora proslulé inscenace 1+2=6. A tato inscenace, nebo tato hra, má ve Slováckém divadle nesmírný úspěch, protože je prakticky vyprodaná, už má 40 repríz a dokonce získala divácké anketě slovácký Oscar, získala první místo za loňský rok a oba dva hlavní představitelé, Zdeněk Trčálek a Jiří Hejcman, získali také vlastně ocenění za herecký výkon v této inscenaci. Jsme velice rádi, že se nám podařilo na 19. února toto představení získat pro Otrokovickou besedu a návštěvníkům můžeme slíbit, že se opravdu budou celou dobu vynikajícím způsobem bavit. Lidé, kteří jsou spokojeni s činností některého z učitelů, vychovatelů či jiných pedagogických pracovníků, mají nyní příležitost vyjádřit jim své poděkování a nominovat je na ocenění Pedagog roku 2013. Anketu každoročně vyhlašuje město Otrokovice. Město Otrokovice v letošním roce již po 6. ocení pedagogy. Je to výraz toho, že jim chceme tímto způsobem poděkovat, říct jim, že si vážíme jejich práce, protože mají na starosti naše děti, naši mládež, což je velmi důležité, aby se dokázali postarat o jejich výchovu. V letošním roce také po 3. oceníme volnočasové pracovníky, a to zejména proto, že se jedná o lidi, kteří pracují s dětmi ve svém volném čase a často bez nároku na odměnu. V mnohých případech suplují i roli rodičů a skutečně vytváří kvalitní náplň volného času dětí.